krásný den, já vás všichni moc zdravím. A jelikož já si ráda dávám vždycky takový odměny za to, když něco splním, tak jsem si říkala, že když poctivě budu chodit na lekce a do posilovny, takže se odměním novým sportovním oblečením. Což jsem teda taky udělala, já jsem nakupovala v únoru a v březnu na dvou e-shopech, s tím, že jsem tam nakupovala i s tím, že jsem potřebovala nový sportovní boty. A teďka vám chci ty věci jednak ukázat, ale taky vám říct i svoje dojmy z toho používání. Já začnu e-shopem, na kterým jsem nakupovala úplně poprvé, a je to e-shop Zalando. A musím říct, že jsem byla hodně překvapená z toho, jak rychle zásilka došla, hezky byla zabalená, je tam samozřejmě i možnost vrácení a v tu dobu já jsem měla ještě nějakou slevu asi 20%. Takže to bylo super. No a já jsem v březnu měla odletět na dovolenou a sháněla jsem nějaký batůžek, který by splňoval rozměry do letadla. Protože já doma sice batůžek mám, ale je menší, takže jsem říkala, že chci zase naplno využít ten rozměr letadla. A tak jsem koukala po e-shopech. A právě na Zalandu se mně nejvíc líbilo, že ten baťoch měl vypsaný rozměry. Protože pokud já si chci kupovat nějakou věc, která má splňovat přímo ty rozměry, tak bych je tam ráda i viděla, což třeba když jsem koukala na About You, tak tam ty rozměry vůbec napsaný neměly a já opravdu z obrázku nepoznám, kolik ten batůžek měří. A ze všech batůžků právě pro ty moje cestovatelské účely se mně teda nejvíc líbil tady tento baťoch od Under Armour. Po té 20% slevě mě tam vyšel na nějakých 540 korun, což je úplně nádherná cena, protože baťoch je krásně zpracovaný. Má teda jednu tady přední kapsičku a pak uvnitř má jednu velkou kapsu plus jednu ještě i oddělenou. A ta barva mi přijde taková hnědá, ale jak kdyby tam někdo dal kapku růžové, taková jako barvička kapučína. Myslím si, že i na té kameře přesně odpovídá a řekla bych, že ta barva je unisex, že se hodí jak pro ženy, tak pro muže. Já teda musím říct, že když jsem ten batůček objednávala, tak byl určený na cestování. No, ale jelikož pak teda přišel to, co přišlo, tak jsem baťoch schovala do skříně. A když jsem právě šla do práce a odnášela jsem si notebook sebou, tak jsem říkala holkám, že bych teďka chtěla chodit pěšky. A Evča mi říká, tyjo Veru, tak nechceš jako si nosit ten notebook v tom baťušku, co jsi skoupila? A já říkám, no vidíš, tyjo, já jsem na to úplně zapomněla. Takže od teďka já už asi ty 3 týdny, prostě jak je ta karanténa, tady ten stav, tak i když jdu do práce, tak nosím notebook v tom baťohu. A je to neskutečně pohodlný. On má fakt jako krásnou oporu, ještě vám teda ukážu, jak vypadá zezadu. Klasicky můžete si zvolit, jestli si ho zapnete na tuto stranu nebo na tu. Já mám moc ráda, když batoh má tady ty dva zipy, že si můžu vybrat, na jakou stranu si to zapnu. A takže nosím ho teďka s notebookem a musím říct, že je to strašně pohodlný, protože já jsem jednou byla v bile. A najednou jsem se lekla, že mě někdo ten notebook ukradnul, protože já jsem měla tak strašně lehký pocit na zádech. A tak jsem začala úplně ten notebook jako nahmatávat a říkám, tyjo, já prostě ten notebook nemám, no mě někdo ukradl pracovní notebook, že? No tak jsem se zastavila, pořádně jsem to teda prohmatala a zjistila se, že ano, že notebook mám. Takže mě to pobavilo, jak je to fakt jako krásně zpracovaný, že ani už ten notebook teda jsem necítila. Já jsem na Zalandu nakupovala v únoru, takže já se podívám, jestli tam ty věci ještě budou a případně pokud by byly, tak bych vám dala odkaz do popisku videa. A druhou věc, kterou jsem si tam koupila a ze které jsem mega nadšená, tak je tady ta úžasná, nádherná podprsenka od Pumy. Mně tam teda vyšla na báječných 240 korun a to je ta nejpohodlnější sportovní podprsenka, kterou mám. Tady se dá volit délka ramínek, což je super, líbí se mi ty ramínka, jsou i pružný, elastický, takže vůbec vás to neškrtí. Je to fakt ohromně příjemný.
Takže já teďka, když jsem doma, tak se přiznám, já jednak jako už jsem skoro všechny podprsenky vyměnila za braletky a podprsenky bez kostic, protože je to mnohem příjemnější. A taky teďka, když jsem doma, tak hodně často ty sportovní podprsenky nosím. A tady tahle, fakt je mega pohodlná, já taky, který si den jsem šla ven a najednou jsem viděla lidi. A tak jsem si jako tak sáhla na prsa a říkám, tyjo, mám já podprsenku vůbec? Protože jsem měla právě tuhle. A měla jsem pocit, jak kdybych tam jako byla najednou bez té podprsenky, takže taky tak moc příjemná, že jsem si fakt na sebe musela sáhnout, abych se jako přesvědčila. A ještě navíc ta cena úplně jako nádherná a právě i kolegyňce v práci se strašně líbila, že říkala, je, Veru, odkud to máš, já prostě chci taky, no. A pak, když jsem jí posílala ten odkaz, nebo chtěla jsem najít ten odkaz, tak už tam ta podprsenka přesně tahle nebyla, ale zkusím se fakt podívat, jestli ji mají. Takže moje první zkušenost se Zalandem naprosto fantastická a jsem fakt ohromně spokojená. A další objednávky jsem dělala na e-shopu A3 Sport, kde jsem nakupovala dvakrát. A3 Sport to má udělaný tak, že pokud ten daný kus je na prodejně, tak si ho můžete přijít na tu prodejnu vyzvednout zdarma, anebo samozřejmě posílá i na různý ty zásilkovny, ty odebírací místa, anebo klasicky jako poštou a dalšíma dopravcema. A tady s těma dle bodkama se taky pojí srandovní příhoda, protože já jsem si ji objednávala na prodejnu, protože tu prodejnu mám zrovna blíž, na které ji měli. Tak říkám, tak dobrý, tak si tam zajdu osobně. Jenomže pak se mě proto nějak nechtělo, byl už pátek a říkám, ty jo, fakt jako už tam musíš zajet, protože jinak se k tomu nedokopu. No takže já jsem si v pátek ty botičky vyzvedla a od soboty zavřeli v obchody. Takže jsem měla štěstí. Já jsem si teda na běžný nošení do práce objednala tady ty Pumy, které tam stály, myslím, 950 korun. Moc mě zaujaly na první pohled, že mají takovou zlatou aplikaci na zadní straně a já miluju tento tvar bot, protože jsou to boty neskutečně pohodlný a hlavně já, když jsem ten den chtěla jít do práce a už jsem si ty boty chtěla vzít na sebe, tak si říkám, tyjo, nepřijdu s odřenýma nohama, ale pak jako jsem si uvědomila, že ne, že já už tady těch bot s tímto tvarem jsem si objednávala několik, protože já jako miluju sportovní boty, kdybyste viděli můj botník, mám jich tam hodně. Takže jsem věděla, že když si ty boty vezmu, tak je to sázka na jistotu, že mi to bude pohodlný. A tady tyhle boty jsou z řady soft foam, nebo jako mají tady tu měkkou pěnu. A jsou neskutečně pohodlný. Já když jdu, tak mám pocit, že jdu po nějakých masážních polštářcích a jsem úplně jako nadšená z těch botiček. Takže tady tohle pro mě úžasný kup. Jinak co se týče sportovního oblečení, tak já mám ráda Adidas, mám ráda věci od Pumy, od Reeboku, Nike. Mám takhle ty boty sportovní od všech tady těch 4 značek a se všema jsem moc spokojená. A jelikož právě jedny Nike už mám 5 let, jsem zjistila, a už jsou takový jako trošku potrhaný přece jenom po těch 5 letech a už to není úplně tak jako dobrý pro tu nohu jako na začátku, tak jsem si říkala, že si koupím i nový boty na cvičení. A vybrala jsem si tyhle, tady tyhle Reeboky, jsou taky úplně neskutečně pohodlný, lehoučky. Mně, když ten balíček přišel, tak jsem si říkala, tyjo, tam snad ani jako ty boty nejsou, protože já jsem prvně dělala objednávku, co vám ukážu, a pak právě jsem si objednávala samostatně ty Pumy ještě, dodatečně. A takže já jsem fakt nadšená, jak jsou lehký, cvičí se v nich nádherně, já už v těch botech cvičím minimálně 2 měsíce, ať už jsem byla v posilovně nebo tady doma, a jednoduše jsem z toho úplně nadšená a byly za nějakých 650 korun, což je nádherná cena. Tak a pak tady mám 3 kousky z oblečení a jinak teďka se musím přiznat, že mi došlo, že já jsem to oblečení kupovala osobně. Boty jsem si objednávala na pobočku a pak jsem si objednávala ještě jedny boty na pobočku, takže celkem jsem teda nakupovala v tom A3 Sportu takhle 3x zvlášť, protože si říkám, že já jsem nevěděla, jakou mám u Adidasu velikost, takže jsem si to šla koupit, takže jsem si to šla zkusit osobně. Aha, jo, tak už si vzpomínám. Takže
První jsem si vybrala tady to dílko, je to teda S-ko, mě překvapilo, že tam mám takový jako super velikosti, takže to mě potěšilo. Je obyčejný černý, tady má teda nápis Adidas a ze zadu se mi líbí, že má takovou hlesíčku. Je to krásně ušitý, je moc pohodlný, tady ta guma je zase elastická, takže přizpůsobí se to vaší postavě. Jinak budu vám ukazovat to oblečení na sobě. Tady to je z řady Climacool a myslím si, že to tam stálo 450 nebo 550 korun. Určitě mrkněte na A3 Sport, protože oni tam mají ty sportovní oblečení za hezký ceny. Jinak já jsem byla ráda, že jsem si šla zkusit ty legíny osobně, protože jsem zjistila, že co jsem si zkoušela legíny od Adidas, tak jsem si brala všechno v S-ku, i ty legíny. Ale když jsem třeba měla nějaký střih od Nike, tak tam bylo M-ko a i vlastně ty Reeboky, tak to bych taky potřebovala S-ko, protože M-ko mě bylo hodně velký. Takže určitě doporučuju se buď dobře přeměřit, anebo si to jít vyzkoušet. Takže já jsem si tam koupila dále i legíny. Tady tyhle takový jsou šedivý, mají aplikaci černou a tady takovým proužkovým písmenem mají napsaný Adidas. Krásně drží na těle, hezky vytvarujou tu postavu. A ještě jsem chtěla říct, že ten pás je taky takovej elastický, takže já tady ty legíny ráda používám třeba na cvičení na jogu nebo i jako tak klasicky na všecko cvičení, že mi to krásně drží v tom pase. A tady ty legínky tam stály, myslím, 600 korun nebo 700, teď si nejsem úplně jistá a vím, že měli na e-shopu ještě jednu barvu. Takže tady s těma jsem úplně moc spokojená. A pak druhý legíny, který jsem si vybrala, jsou taky z té řady Climacool, ty jsou obyčejný černý. A tady dole na zadní straně mají tady tento prvek, takže to je super, že hezky svítíte i ve tmě. Jinak tady se dá rozepnout ten zip, ale jako to nevím, leda, že by si z toho někdo chtěl udělat takový 7-8 kalhoty. Jinak tady ty legíny jsou teda na šňůrku a vzadu mají ještě praktickou kapsičku. Je takhle veliká, kam se vleze mobil, klíče, takže to je super, když člověk jde běhat nebo na procházku, tak si tam může ty věci dát a nemusí sebou brát nějakou další kabelku. Tak a to je teda z těch mých nákupů sportovních úplně všechno. Pokud dohledám nějaký odkazy, tak vám je dám dolů do videa. Určitě mi napište třeba vaše tipy na nějaký sportovní značky, od kterých mi můžete doporučit oblečení, protože boty ty zase teďka na nějakou dobu mám, takže boty jako nepotřebuju, ale samozřejmě sportovního oblečení není nikdy dost, protože není nad super funkční pohodlný oblečení. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste na video koukali, budu se určitě těšit na vaše komentáře a mějte se moc krásně. Ahoj!